Nadace Emily Steinové byla založena před 14 lety v Londýně a jejím smyslem je podporovat mladé umělce na začátku jejich kariéry. A první cenu získává naprosto zaslouženě Hana Podlipná s doprovodem Daniela Hegera. Díky. Když se bude Česká televize, můžu vás poprosit o krátký rozhovor? Určitě. Ano. Zavolej mámě, prosím. Zavolejte, já mám malý kredit. Tak mám mobil přesně. Tady. Ano. Jsme připraveni. Můžeme. Tak jaké jsou první pocity? Nádherný, úžasný pocit. Je to pro mě čest, že jsem mohla dnes vystoupit v tomto nádherném sále a tady, kde se připomíná vlastně fenomenální česká zpěvačka Emma Destinová. Paní profesor. Dětičky moje. Děkuju. Gratuluju moc. Byla to i tvoje zásluha. Děkuju. Moc gratuluju. Lídy, pojď sem, pojď. Taky ti gratuluju. Pojď sem. Druhý místo, žádná ostuda. Jste zlatý. Děkuji. Byli jste výborný. Ahoj. Moc vám to přeju. Užijte si to. Já bych chtěl ještě jednou pogratulovat vám k fenomenálnímu výkonu. Máte fantastický hlas. Prosím vás, vemte místo. Tak, jste vůbec vynikající pár. Já vám trošku zavidím. Tak jak jsme už o tom předběžně mluvili, naše agentura Giovanni Production garantuje vám 5 koncertů. Zatím v Česku. Jednáme o šňůře v Belgii. To je úžasná nabídka, ale Hana ještě musí dokončit školu. Nevím, jak bychom to zvládali časově. Vemte bombonek, mistře. Děkuju. Za 14 dní Antonín Dvořák v Karlových Varech. To je pravda. Pak hned Čejkovský. Petrohrad? Petrohradu. Sami víte, nový soutěži, noví laureáti. Proto musíme stihnout všechno, co se dá. No zase až tak úžasná nebyla, každopádně mě smlouvu nikdo nenabít, jo. No, já prostě lepší doprovod, já to říkám furt. To víš, jo, za 14 dní jsou ty Vary, to ještě uvidí. No, teď jo, je to pizda, prosím tě. To víš, jo. No. Pojď, je pro... Ahoj, čau. Pojďte dál, prosím vás, já už běžím. Čau. No říkám, prostě geniální Hanička, skvělá, úžasná, dobrý. Tak já ti všechno potom řeknu, jaký to slušelo. Tak jo, čau. Pa. Ahoj, čau. Hani, gratuluju, byla jsi výborná. Děkuju. Skvělý. Byl jsi výborný. Ty jsi byla výborná. Tak čau. Sakra, tady není klíč. Prčic. Já jdu pařit, tak čau. Co je? Já jsem se do tebe zase zamiloval. Znova, jo. Byla jsi nádherná. Byla. Ty umíš být klidný, víš to? Kde budeme? A nevíš, že teda není klíč, jo? Nevadí. Nevadí? Dobře. Pardon, promiňte. Dobrý. Já se moc omlouvám, já jen, že je tady někdo z rozhlasu a chtěli by s vámi natočit rozhovor. Ale hned, prosím, děkuji. Pohodě. Úplně v pohodě. Za chvíli tam jsme. Máš štěstí. Pro dnešek. Nech mě tam dlouho.
Co je to? Kamínek. Srdíčko. To je krásný. Talisman? Talisman pro štěstí. Děkuji. O vás tam nic nepíšou. Kde? Ani v novinách, ani v bulváru. Mám, to To je nevím. hrozný to. Když má někdo nemanželský dítě, tak to tam stačí, ne? My si uděláme manželský, veď. Ježišmarja! Halo? Kde je ovladač? Počkej. Kde je? Dělej se to! 14 let v Londýně a její smyslem je podporovat mladé umělce na začátku jejich kariéry. Mezi patrony nadace jsou Co tam dali jí? Zpívala dobře. Teraz, Libor Pešek a Jiří Kout. Mezi favority patřila Hana Podlipná, která na klavír doprovázel její manžel Daniel Heger. Její profesionalita nakonec přesvědčila mezinárodní publikum. Hana Podlipná vyhrála hlavní cenu. Vypadáš dobře. Počkej. Ale Karolíno, teď se dívej. Co? Počkej, dívej se. Hele. Co mu to úplně? Kytka mu spadla. Co vůbec pro vás znamená vítězství v takovéhle soutěži? Tak určitě velkou zodpovědnost a také velké nervy. Ale já mám opravdu zastání v klavírním doprovodu. Vítěz této soutěže obdrží bronzovou medaili, získá 3000 liber a vystoupí na trh Národního divadla. Mám to tak sluší. Mami, tak co? Nebrať. Tak jste slavný. Co my? Hanka je slavná. Jo, Je ti to pravda? opa. To je krásný. A kde je ta medaile? Jo, počkej, promiň. Vteřinu. Tak, prosím. Počkej. Jsem si dobrý. Jo, Emma Destina. No maminko, a odpoledne jedeme za tátu, tak s večeří na nás nečekej, jo? Počkej, já jsem myslela, že tu oslavíme trošku. To nevadí. Já jsem koupila panenku. Ty jsi koupila panenku, jo? To vydržíš. No, nikam nejdeme. Jsme to To nikam nejdeme, Karolína koupila panenku, já mám chuť na panenku prostě. No, když už to tady táta tak hezky vyzvonil, dovolte mi ještě malou poznámku. Jsem tady mezi vámi moc ráda a nebýt vás a především jeho, tak bychom včera takový štěstí neměli. Ale prosím tě, jaký štěstí. Byli jste prostě dobrý, byli jste nejlepší. Takže, dcero, velká gratulace. Dané, velká gratulace taky pro tebe. Vím, co pro moji holku znamenáš. A nejen jako muzikant. To vypadá na křtiny. Děti, mám z vás obrovskou radost. Na nás, na zdraví. Já řídím. Děkuju mému tatínkovi, že měl kdysi takovou odvahu postavit mě tady v sále před mikrofon. Co je? Doufám, že si na ten zpěv už moc z vás nepamatuje. Pamatujete? Já bych vám dnes ráda zaspívala jednu píseň, kterou jsem si pro tuhle příležitost připravila. Chtěla bych ji věnovat jednak vám, ale především taky mému tátovi. Jako poděkování za všechno. Možná bych měl ještě něco. Tak jdeme. Co tady máte? Počkej, výhledově. Poslouchej, říkám Danovi, levná parcela. Nemoc velká, tak akorát na malej pěkný domek. Štáči, kde bychom asi na to vzali? Je to za pár babek. A vy teď budete ve vatě. A já tady s klukama udělám nový program, vážnej. Jako jste, tvůj, teda jako váš, tam nám bodne, váš recitál. Hele, no mě přece neodmítnete. Hele, kdyby to nezabralo, tak budu tančit tu tyče třeba. Hele, všecko bude v pohodě. Běž už. Abych nezapomněla, na klavír mě samozřejmě doprovodí můj manžel. Na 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 na
Hezké chvíle z tebe, peklo nebo nebe, to si vzpomínám. Vzestup nebo pád, jistota či zkrat. Hezké chvíle z tebe, peklo nebo nebe, poušť či vodopád. Něžné chvíle jsou ty tam, pod maskou si maskován. Nedaruješ, nedaruji, nedaruje, na to vzpomínám. Na, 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 nezapomínám. Nádherný. Jsem úplně nadšená, hlavně táta, jak byl nadšený. Táta byl skvělý. S tou kytičkou, ne, jak tam stál. No, dojemný to bylo. Chápala jsi, že lidi začali tancovat? Výborný. Až na ten recitál, co to napadlo, ne? To je výborný nápad. Skvělý nápad. To nemyslíš vážně? Ne, s tou kapelou. S kapelou Snow. Okolo souče, voděnka teče, nechtěla vést, to je musel. Nebo autobus. Já jsem hodinka si prochlastal a si kouknu nejznířá. Když tady byla, když jsem šel tam, tak byla tady stanice. Ty křtěny, to by se mi líbilo. Jaký křtiny? Tak zastav, já ti to vysvětlím. Bys chtěl? Jo, zastav. Co dělá? Podívej, jak se motá. Nedávej bacha. Pozor. Normální? Pozor, pozor. Ježiši Kriste! Dane! Pane, můžete mluvit, prosím, můžete se pohnout. Pane, co? Co? Podívejte se na mě. Můžete se otočit, já zavolám sanitku. Přijede... Ne! Já jdu zavolat sanitku. Ne, sanitku ne. Bolí vás něco? Je to dobrý, je to dobrý. Dane! No víš, že ty... Pane Mondráku, dívejte se na mě, já vás znám, poznáváte mě? Ty jsi ten... Bolí vás něco? Nemáš pivo. Ne, pivo nemám. Bolí vás něco? Už se nebolí. No, tak pojďte, já vás zavezu do nemocnice, jo? A nepojedu na no, tak to musíme, protože já nevím. Pane... Podvezu vás domů, jo? Ne, podvezu vás domů. Ne, stará by mě dala do držky. Nedávám do držky, pojďte, podvezu vás domů. Nalej se u sebe, ty. Nemáš pivo, chodí do hajzlu. Hanko, je to v pohodě, dobrý. Pane Mondráku, fakt vás nic nebolí. Jo, jsem se připostral. Hani. Hanko, podívej se na mě, Hanko, slyšíš mě? Vnímáš mě? Je to v pohodě. V pohodě, nic se nestalo. Jo? Úplně ožralý Vondrák, je v pohodě. Pojď, přesedni se, já to odřídím. Dobrý? Hanko, dobrý. Krávo. Ani seď, klidu seď. Je to v pohodě, nic se nestalo. Dobrý, nic se nestalo. Pane Mondráku, fakt vás odvezu domů. Jo, hajzlu. Ne, já ve stoje musela. Vy jste tak dlouho. Už jsem o vás měla strach. Ahoj. Je, teda. Je krásná kytka. Ahoj. Ahoj.
No to se táta zase předváděl teda. Že jo? Haničko, je ti něco? Ne, dobrý. Hezký to bylo, zaspívali jsme si. No jo, to on si vás chce zavázat. To s váma bude chlubit. Pojďte dovnitř. Byl fajn. Já vím, že je fajn, teď neříkám, že není fajn. Pojďte. Byl v pořádku, viď? Jasně. Stalo se mu něco? Nestalo. Odmítnul sanitku? Odmítnul. Odešel po svých a ještě mi nadával, co se stará. Venku jsou jenom 2 stupně. No, Hani? Je to v pohodě, jo? No, jasně, nikdo tady není. Ale ten už bude doma nebo někde chlastá. No, jasně. No, já tě taky miluji. Čau, za chvíli jsem tam, jo? Čau. Pane Mondráku. Pane Mondráku, tady nemůžete spát, vstávejte. Vstávejte! Ne. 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 Pane Mondráku. Pane Mondráku, sakra, vstávejte, pane Mondráku! Ty vole. Policie? Halo, je to policie? Tady u silnice leží člověk. U stanice, autobusové stanice 156. Patate! Jdeme na klín, fešáku!
Co tady děláš? Proč nespíš? Když jsem se ti zkoušela několikrát dovolat to nebrat. Jsem měla strach, nevěděla jsem, co je s tebou. Promiň, byl tam blbý signál. Došel mi kredit a upadl mi telefon, můžu ho vyhodit. Nezlob se na mě, prosím. Promiň, že jsem tě tam manala. Promiň. Já jsem si říkala, že bychom za ním zítra mohli zajet. Dáme mi třeba flašku nebo nějaký peníze. Víš, omluvit se mi. Už je to dobrý. Děkuju ti. Děkuju. Já udělám čaj. Jo. Zahřejem si trochu. Dobře. Já musím zítra udělat velký nákup a musím jít doktorovi pro ty výsledky. Maminko, my ti pro ten nákup zítra dojedeme, jo? Já vím, ale... To je pro tebe, maminko. Krásný. Mami. Ano. Já jsem tě vyrušila. Ne, pohodě. Kde je Hanka? Na škole. No vidíš, ale už tady měla být, viď? Tak ji zavolám. Jak dopadly ty výsledky? Jo, dobrý. V normě. Žiju. Tak to je výborný. To mám radost. Já si na ten nákup můžu dojít sama. Karolína, my pro něj zajedeme. Včera jsme ti to slíbili, ne? Je včera. To bylo tak krásný. Na tom Vyšehradě. Jo. Jste oba třída. Tak díky. Oba. Dík. Prosím tě, tady je ten seznam, je tam všecko napsané. Neboj se. Všecko to tam. Jasně. Nezapomeňte. Koupíme, neboj, mám radost. Čau. Ahoj. Tak jak se zpívalo? Dobrý. Tak jdem, ne? Jenom, když jsem se teď vracela, víš, tak jsem se stavila u toho Vondráka. Prostě jsem jela kolem. Tak mi to nedalo, no. Vím, že jsi říkal, že je to blbost tam jezdit. A stejně nikdo nebyl doma. Promiň, zlobíš se? No. Co? Nezlobíš. Máš poslouchat, ještě něco řeknu. Haló?
Ahoj, mami. Nanečku, ty jsi tady zapomněl ten seznam. Karolíno, ty nás normálně šmíruješ. Ne. Tvoje matka nás šmíruje. Tak jedem, táta bude nervózní. Máme koupit švestkový kompot. Na švestkový knedlíky. Ahoj. Čau, Sváťo. Promiň, nestíhám. Čau, čau. Ahoj. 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 No tak pojďte. Jo. Prima, ne? Podívej, větší pozemek, to je na nic. Jenom ty trávy, koukni. Od jara do podzimu by se nedal sekačku z ruky. Víš, že se líbí takový ty přízemní domky, jak se teďka staví. Jo. I kuchyň, pár pokojů, 2 koupelny a všechno ostatní podzemí. A to ostatní podzemí dostanete ode mě gratis. Sváďo, to je úžasný, ale na takovýhle pozemek teďko nemáme prachy a na domu už vůbec ne. Prosím tě, já jsem to koupil levně. Koupili to, hned se rozvedli. Anko. Táto! Jsou dobrý, pochutnej. Mámě místo švestek. Teď jsme říkali, že na to nikdy nebudeme mít, ty. A neříkali, někdo se o vás starat musí. Ten recitál bude a hotovo. Ale proč táhnu ten košík já? Protože neumíš zpívat. Ne. 2krát olivy a švestky, nebo se máma zblázní. Ano, na kenutý knedlíky. A švihej. Já jdu ke kase, jo? Jasně. Už jsem tady? Děkuju, ještě nějakou zmrzku, prosím. Dobrou. Dobře. Paní Vondráková, z Titovi, upřímnou soustrast. Děkuju. Ještě mu zavolal sanitku a než přijela, tak ujel. Hajzl. No ještě, že aspoň zavolali. Jindy porazej člověka a nechají ho tak ležet. Tak to je ta zmrzka? Vondrák je mrtvý. Cože? Teď tady byla jeho žena, bavili se o tom. Dane, zastav mě, prosím. Někdo prej našel, že je mrtvej. Zavolal sanitku. Drák musel někam odejít. Teď si říkal, že to tam nenašel. Chápeš to? Budu to určitě vyšetřovat, proč umřel. Co budeme dělat? Já jsem ho tam našel, ano. Cože? Že jsem ho tam našel. Ležel tam u té zastávky. Ježiš, co tam lež? Myslel jsem si, že usnul, protože byl ožralej. Snažil jsem se ho probudit. Byl úplně bílej, studený. Bylo mi jasný, že je mrtvej. Úplně jsem se složil z toho.
Volal jsem policajty. Panebože, proč jsi mi to neřekl? Proč jsi mi to neřekl? Nešlo to. Prostě to nešlo. Ty jsi mi celou dobu lhal. Dane, celou tu dobu. To nešlo prostě. To je náhoda, jak z blbýho filmu. Když jsme nespívali na to posraném Vyšehradě, tak máma si jde nakoupit sama a já se nic nedozvím. To bys dokázal? Neříct mi to? To si ho tam nešel a klidně jsi ujel. To nebylo o tom, že bych klidně ujel. To nebylo o tom, že bych klidně ujel. Já jsem byl prostě úplně v prdeli, chápeš to? Ne. Nechápu, Dane. Teď už ne. Nechápeš? Teď jde totiž o mě, Dane. Ty jsi udělal ze strašný věci ještě horší. Ale ano, já si jsem jistý, že se to vyřeší. Jistě. Proč jsme nejeli k doktorovi? Teď jsem mu nabízel, že ho odvezu doktorovi. Jsem mu nabízel, že ho odvezu domů. Musíme to oznámit. Co chceš oznámit? Tohle chceš oznámit policii? Jo. Jsme srazili chlapa, který se potom probral, normálně s náma mluvil. Chtěl odjet autobusem. Jo, sám odjel. Sám umřel. Mohlo srazit jiný auto. Prosím tě, mlč už. Mlč už radši. Soustřed se, prosím tě. Dneska to nějak nejde. Neboj, to bude dobrý. To já mám furt tohleto. Anka je fakt výborná. To, že jste vyhráli, je úplně zasloužený. A já jsem strašná, protože jí to závidím, ale zároveň jí to přeju. Spíš to první, ale... Promiňte. No nic. Mě to dusno, veď. Já otevřu okno. Paní profesorko, mohli bychom to pro dnešek, prosím, zrušit? Prosím tě, proč? Máme ještě půl hodiny. Hlas máš dneska v pořádku? Je. Dívej se do zrcadla, ano. Dívej se, jak stojíš. Narovnej se. Tak, krása. Pěvkyni jako ty se musí s nějakýma osobníma komplikacemi vyrovnat. To je součást profese. Tak. Jdeš domů příští týden? Proč? Mě chceš navštívit? Ne, máme tam za koncert, tak bys mohla přijít. V kapli? Tak to vám taky závidím. Tam jsem zpívala jako malá, víš? No jo, tak já přijdu. Zavolej. Budu vám strašně držet palce. Jo? I u nohou? Já to dneska nezvládnu, nezlobte se. No to slyším, no. Stala se strašná věc. Prosím tě, ušetři mě. Já nemůžu být ani tvůj psycholog, ani tvůj zpovědník. Jestli máte s Danem nějaký problémy, tak vy to určitě nějak zvládnete. Tak jako tu destinku, ne? Tak. Nádech. Znovu narovnat. Na bránici. Tak. Krása. A nezlobte se, prosím. Omlouvám se vám.
Hanka, víš? Aha. Ahoj. Čau, Hani. Čau, Hani, stalo se něco? Nic, jsem jenom trochu nastypla. Jasně. Co tady děláš? Přišel jsem za tebou. Jo. Jo. Čau. Jestli to tam bude šílený jak minule, tak jedu domů, ani se nepřevlíkám. Nebude to tak šílený jako minule. Bude to v pohodě. Táhne, co s náma bude? Celý se to nějak podělalo. Asi bychom měli tátovi říct, ať tu parcelu prodá. Já už jsem za ním byla, všechno ví. Ty jsi u něj byla? Jo. To bys mi dřív řekla, ne? Právě. Už není dřív. Jo, není. No a co na to říkal? Že jsme to totálně posrali. To víme, ne? Že má nějakýho známýho právníka, jestli myslíš tohle. Budeme zkoušet. Můžem? Samozřejmě. Tak jo, tak jdem. Proč jsi mi neřekl, že to našel? Protože to v tu chvíli byla pravda. A potom? Co potom? Proč jsi mi to neřekl potom? Můžeš mě poslouchat teď chvilku. Když jsem tě volal, tak jsem ho nenašel. Ano, tak jsem ho nenašel. Ale potom si ho našel. A celou dobu si mi lhal. Já jsem ti nelhal. Nelhal. Ne. Můžeme začít. Ne, já bych ráda věděla, proč jsi mi to udělal. Ale Hano, teď mě poslouchej. Poslouchej mě, říkám to naposledy. Prosím. Když jsem měl k tobě, tak jsem byl rozhodnutý o tom, že ti to řeknu. Ano? Ale neřekl. Ale neřekl. Protože když jsi tam stála, tak si brečela, bylo ti blbě, prostě jsem ti nechtěl ublížit, chápeš to? Takže ty si to neřekl kvůli mě. Můžeš mě nechat domluvit. Ty jsi mi celou dobu lhal. Nezapomeň na to taky, co se mi stalo, ano. Můžeme zkoušet, prosím tě. To nemyslíš vážně. Co? Jdeme zkoušet, jo? Jdi do hajzlu. Tak hraj. Hraj? Fajn, pojď zkoušet. To maso bylo pořád tvrdý a najednou se rozsypalo. No, podle mě to bude výborný, Karolína. Já nebudu, promiň. Proč? To by to nechutná. Nemám hlad. Děkuji. Jo, to jste slyšeli, že přejeli toho Vondráka? Holky z krámu říkali, že to udělal nějaký kojizár. Říkal vám to něco? Kojizár? Prejezdí na lité a vždycky mu všecko projde. Nanečku, jaký to je? No výborný to je. Jo. No jasně. Prosím tě, nelži zase. Prosím. Máma to nepotřebuje. Můžeš nás nechat chvíli? Potřebuji něco říct. Prosím.
Děkuji. Teda Háno, to už fakt přeháníš. Ale prosím tě, to je všechno úplně jinak. Co je? Toho Vondráka jsem srazila já. Naším autem. A kdy? Před týdnem, když jsme jeli od táty. Po tom zpívání? Normálně vstal a odešel. Říkal, že je v pořádku. Až potom jsme se dozvěděli, že je mrtvý. Zítra to jdeme ohlásit na policii. Na policii musíte. Prosím tě, ať se to neroznese, to by byl konec. Haničko, pojď sem. Zavolej tátovi. Ten má spoustu známých. Už jsem mu volala, všechno ví. Jo, táta všechno ví. Mami, prosím. Táta vždycky všecko věděl. Prosím tě, můžeš mě poslouchat aspoň chvíli. Vždyť je to jeho vina, konečně. Ale moje vina je to, mami, moje. Já jsem ho srazila, mami. Haničko. Hanko, počkej, to dopadne dobře. Dobře to dopadne, slyšíš? Dan tě v tom nenechá. Já nevím, co mám dělat. Poslouchej mě, jste na to dva. Neboj, to se vyřeší. To se všecko vyřeší. Pojď sem. Takže z místa nehody jsme poté odjeli v dobré víře, že pan Vondrák neutrpěl žádná zranění. Ano. A odmítl pomoc, kterou jsme mu chtěli poskytnout. No, pomoc, kterou jsem mu chtěl já poskytnout, protože žena zůstávala v autě. Chtěl poskytnout, děkuji. No, ale musím zmínit ještě jednu věc. Chci to zmínit já, protože žena o tom nebude chtít mluvit, aby mě nějak nepoškodila, nebo aby mě tím nějak neublížila. Já jsem se na to místo potom ještě jednou vrátil. Proč? No, udělal jsem to z toho důvodu, abych uklidnil ženu. Potom, co se stalo, byla ve velikém šoku a prosila mě, jestli bych nemohl... Respektive měla strach, jestli je Vondrák skutečně v pořádku, jestli se mu vážně něco nestalo. Počkejte, to moc nedává smysl, když abyste se tam vrátil, abyste se přesvědčil, že se mu nic nestalo, když jste věděl, že odešel normálně po svých. No to jo, to... Ano, byl v pořádku, viděl jsem mu, jak odchází, ale já jsem to udělal jenom kvůli ženě, protože se bála. To je jediný důvod. No, to, abych ji uklidnil, tak mně bylo jasný, že to je zbytečný, protože v pořádku byl. Dobrý den, můžete jít dál.
Ještě bych chtěla říct, že já i můj muž moc litujeme toho, co se stalo, i když jsme tomu nemohli zabránit. Budeme potřebovat vaše auto. Nechali jsme ho zaparkované před hlavní budovou. V tom případě poprosím o klíčky. Pardon. V pořádku. Můžu se ještě zeptat, Jistě. co teď bude dál? Bude zahájeno trestní řízení. Technici budou pracovat na vašem autě, na místě nehody a tak dále. Do ukončení vyšetřování budete k dispozici policii. Moment. No, jak jsem se mohl s věcí rámcově seznámit? Je zjevné, že je tu řada nepřehlednutelných polehčujících okolností. Takže rozhodně nebudeme bez šance. Bude pochopitelně záležet na tom, co vyšetří policajti. Počkej, říkal si přece, že je hodně důležitý, že jednali v dobré víře. A toho chci náležitě využít. A Vondrák byl přece naživu, jak jste souhlasně uvedli do protokolu, že? Ano. No a pak je tu další podstatný fakt. Danovo jednání bylo ovlivněno tím, co si prožil v minulosti, v dětství, kdy jeho rodiče přišli o život při dopravní nehodě. A to všechno ovlivnilo vaše chování. Danovo chování. No, to už je teď jedno. Ale počítejte s tím, že se o vás bude zajímat bulvár. To je evidentní. A to bude peklo. No, omluvte mě, prosím vás, mám ještě nějaké jednání. Na cestu budeme potřebovat tak 2 hodiny. Ty hodinu na rozespívání. A myslím, že by stačilo, kdyby přijeli ve 3. Prosím tě, můžeš tam zavolat a zrušit to. Proč? Řekni jim, že jsem nemocná. Ty jsi se zbláznila, jsi na profík, ne? Víš, kolik je tam prodaných lístků? Já to nedám, není mi dobře. Zavolejte mi, prosím. Teď to nikdo nevezme. Tak ráno. Tak jo, no, tak ráno. A pojď se lehnout. Děkuju.
Tak vás tu vítám. Dobrý den, dobrý den. Je pro nás velká čest, že i v tak nabitém programu jste si na nás udělali čas. Cesta z Prahy sem je mnohem delší než od nás do Prahy. Bylo to rychle, měli jsme skvělýho řidiče. Michale, dejte to do šatny, ano. Je pro nás velká čest, že tady můžeme mít koncert, opravdu. Pojďte do tepla. Dámy a pánové, omlouváme se za krátké zdržení. Paní Hana Podlipná totiž byla před chvíli stižena nevolností. Už je u ní lékař. Domluvili jsme se s jejím uměleckým partnerem a manželem, panem Danielem Hegerem, že nám zatím zahraje něco ze svého klavírního repertoáru. Pane Danieli, prosím. Nějaký bezvědomí někdy jste měla? Nikdy. S něčím se léčíte? Nějaké léky na tlak, na srdce? Snad mi to odpustí, ale je zde mezi vámi vynikající operní pěvkyně. Mimochodem zdejší rodačka, slečna Lídie Fischerová, která by mohla zcela mimořádně Je to možný? Dnešní večer Hanu zastoupit. Ne, to v žádném případě. Ne, já nejsem rozhodnutá. Paní ředitelko. To by bylo výborné, paní Lidie, prosím vás. Přátelé. Pomůžeš nám. Tak sama se tady chtěla zaspívat. To je příležitost. Stranou zpěvu. Co se stalo? Jaká srdeční slabost, ale už je to v pořádku. Já vám moc krát děkuju vám. Já fakt nemůžu, já ty... Dámy a pánové, Lídie Fischerová. Tak natáhneme tu ručku, ano. Tak. Ano. Co je to? No to je ta infuze, nebojte se. Ne. Pane bože, kdo to zpívá? To teď není důležitý, uklidněte se. Že už nic neuklidní. Co si myslíte teď? Teď jsem měla zpívat já. No na zpívání teď asi budete chvilku muset zapomenout. Tam svatá Alžběta, kam ty kročíš, sestřičku má milá. Kam ty kročíš, sestřičku má milá. Vážně nic nechceš? Ne. Teda to, že jednou budu vděčná Lídii. To je síla. Kde se tam vůbec vzala? Jednoduše, bydlí tam přece. Je, bydlí tam. Aha. Jsem jí pozval. Jsem jí řekl, že tam máme koncert, tak přišla. Jsi ji pozval? No, jasně. Vidíš, jak jsi hodnej, Daničku. Co je na tom špatný? Nic. Co říkala ta doktorka? Vyčerpání nervy a na nějaký čas žádný koncert. Píchli mi nějaký oblbovák, je mi dost na zvracení a to z víc věcí. No jo. Už slyším Karolínu. Nanečku. Hanka bude asi těhotná. Tak to bys jí mohl uklidnit, naštěstí ne. Naštěstí. Jsme si řekli, že dítě chceme, ne? Já ho chci pořád, ale ne teď. Ale ne teď? A ne se mnou.
Víš, že mi bereš slova z úst. Tak proč spolu teda jsme? Tak už můžeme jet? Jo, jasně. Dane, prosím tě, musí to být takhle. Stejně už se jenom hádáme. Tak ahoj, Karolíno. Pojďte do nějaký krabice. Slečno, potřebujete něco? Ne, v pohodě. Fakt dobrý. To je on, Kláro. Ale Henko, pojď, jdeme. Jo, určitě. Helejte, mladý, počkejte. Já se na vás potřebuji zblízka podívat. Potřebujete něco? Co jste vy? Tak to vy jste mi zabil muže. Jste ho tam nechal ležet, mě bez pomoci. Je mi to líto, ale já jsem ho nezabil. Jste věděl, jak mě je? Já to vím, paní. Jo? Vy si myslíte, že vám to všechno projde? Pojď, jdem. Když jste tyhle umělci, jo? Hojďte, nechte ho bejt, jo. Nahlásil to policii, tak Co to je? až se to vyšetří, tak pak se budete bavit. Nechte nás bejt, jo. Ještě jsme nedomluvili, nech mě. Helejte, aspoň omluvit. Aspoň slušně omluvit. Hele. Ona si vás spravedlnost najde. Mám to hodit do ložnice? Jo, dej si to tam. Si klidně můžeš brnkat. Ježe prdele, Henku. Ale dneska budeš spát tady, jo, na gauči. No, zítka je to celý tvoje. Dík. Ale spíš se tu pohodlně. Jo, to je dobrý gauč. Já jsem si ho taky vyzkoušel. Jsme se jednou, člověče, s Alčou málem rozvedli. Promiň. Je to jenom na chvilku. Něco se seženu. Když nebyl mě, jsme se přece domluvili. Když stejně bychom to museli na půl roku tady pronajmout, tak pořád lepší, když tady budeš ty, tak tebe aspoň známe a víme, že nám to tady nevykradeš. Bylo by snadnější, kdybyste na to byli dva. Už mě nech, mami.
Tati, ahoj. Jo, už jsme to četli. Severa měl pravdu, musíme si to vyžrat až do dne. Volali, jo? Prosím tě, co pak se lidi musí rozejít, až když se úplně nenávidějí? Nech to tak, ano. Budu. Ano, stavím. Jasný. Díky, ahoj. Mám tě pozdravovat od táty. A od Dana. Už to prej taky čet. Prosím. Ano. Ano, Hana Podlipná. Samozřejmě. Ano, budu tam. Ano, nashledanou. Kde jsou vůbec naši? Už tady měli být. Dobrý den. Dobrý. Zdravím. Dobrý den. Dobrý, předpokládám, že místo souhlasí. Jo, místo jsme stotožnili. Dobrý den, major Nádvorník. Dobrý den, Podlipná. Dobrý den. Změna stavu nebyla, jste manželé. Zatím ano. Tak, paní Podlipná, vy si teďko sednete do auta a přesně popíšete, co se stalo. Já vás budu přerušovat, budu vám klást otázky, vy budete odpovídat a jednat přesně jako v tu noc 19. listopadu. Toho figuranta. Jo, můžeš. Ahoj. Nazdar. Tohle je pan Jodas, ten bude představovat pana Vondráka. Vnější podoba, znaky souhlasí. Kde bylo vaše auto, když jste poprvé spozorovala pana Vondráka? Já jsem tam, jak máte vy to služební, tam jsem asi začala troubit na pana Vondráka. Jsme ho viděli poprvé. Necháš mě domluvit. Prosím vás, klid. Tak jim to řekni. Klídek, budete mít čas i prostor všecko objasnit i vy, pane Hegere. Zatím byste mohl být obviněn z neposkytnutí pomoci, víte? Možná, že toho bude i víc. Tak pojďte, teď si nastupte do auta. Můžeš stvářit aspoň normálně, prosím tě. Myslíš si, že mě to baví? Zrolujte si okýnko, prosím vás, aby jsme spolu mohli komunikovat. Kde ležel asi tak? Zhruba v těchto místech uprostřed silnice. Prosím tě, tak si lehni. Kde měl hlavu, kde měl nohy? Říkal, že je v pořádku. Já jsem říkal, že zavolám sanitku. A Pořád byla ta žena v autě, jo? Žena byla furt v autě. Říkal jsem, že zavolám sanitku a na to se začal pan Vondrák sám bez mý pomoci zvedat. Prosím tě, zvedej se teda. Z toho jsem pochopil, že ho nic nebolí. Hezké chvíle z tebe, peklo nebo nebe, to si vzpomínám. Vzestup nebo pád, jistota či zkrat. Hezké chvíle z tebe, peklo nebo nebe, poušť či vodopád. Něžné chvíle jsou ty tam, maskou si odmaskován. Nedaruješ, nedaruje, no to vzpomínám. Dávat nebo brát, ztrácet, nalézat. Hezké chvíle z tebe, peklo padá z nebe, proč to vzpomínat? Na, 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 na.
A tím to vlastně skončilo. Tak, paní Podlipná, já vám děkuju, to je pro vás konec. Kluci, odvezte ji někdo. Kluci vás odvezou, jo? Můžu poprosit. Naschledanou. Naschledanou. Jo. Dobrý, to je všecko. A to je dobrý. Ale ten film jim pustíme až za půl hodiny, takže můžeš rovnou začít. A kdyby ses na to chtěl podívat, tak klidně můžeš, ale je to něco o zdraví, výživě nebo tak. Až to skončí, tak dáš ještě hodinku nějaký náladovky. Ale prosím tě, příjemný. Jo, jasně. Takový ty Beethoveny, to vynech, jo? Koukám, ty asi nefakturuješ, co? Ne. Tak se pak stav v kanceláři pro honorář. Jo, pozejtří tady budu mít nějaký pojišťováky, tak s tebou počítám. Kouříš? Jo, Ramzi, díky. Jak jsi mě našla?
Díky. Tak jo. Děkuju. Já děkuju. Dobrou noc, Jana. Měj se hezky, dobrou noc. Ahoj. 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 Čau. Promiň, ujel mi autobus. V pohodě. Tak půjdem? Jo. Sluší ti to. Děkuju. Mám v ruce pitevní protokol pana Vondráka. Měl v krvi přes 2 promile, takže v tom jste nelhali. Kromě v podstatě nevýznamného zmoždění na pravém boku pitva žádné jiné zranění nezjistila. Smrt byla zapříčiněna udušením. Udušením vlastními zvratky. On byl na protialkoholním léčení, ze kterého byl propuštěn, ale stále bral antabus. Víte, co to je? No, ještě. Antabus to je lék, který má zabránit pití alkoholu. Ale někteří pacienti alkoholici se snaží jeho účinky zrušit. Přepít. Ale ty účinky jsou právě v tom, že když na antabus pijete, tak se vám udělá špatně. No a když jsou pacienti dostatečně opilí, tak se mohou i udusit. No a to se stalo i panu Vondrákovi. Prosím vás, můžu se vás na něco zeptat? Ano, samozřejmě. Jste to celou dobu věděli? Co? No, věděli jsme, že Vondrákova smrt nebyla s největší pravděpodobností zaviněna cizí osobou. Ale tím, že jste sami přišli, objevily se nové okolnosti, které mohly přímo nebo nepřímo s Vondrákovou smrtí souviset. Počkejte, jestli tomu dobře rozumím, to znamená, že tohle, to, co nám teď říkáte, jste věděli ještě předtím, než jsme sem přišli? No pochopitelně. Pitva se v takových případech provádí i hned po nalezení těla, když není jasná příčina smrti. Teda 100% jasná. Ale mohlo jít také o trestný čin neposkytnutí pomoci, z kterého jste mohl být obviněn. Nebo nějaké problémy s alkoholem. No ale my jsme nic takového nezjistili. Proto bylo trestní stíhání proti vám zastaveno a trestní řízení skončeno. Nashledanou. Jo, děkujem. Naschle, díky. Nashledanou. A co to vaše auto? My už ho tady nepotřebujeme. Podepíšete technikovi předávací protokol a on vám dá klíče. Děkuji. Dobrý den. Pojďte ke mně. Tak, tady mi to podepište. Jméno Ulkovým. Jo. Tak jo, trošku se jo? Naschle. Naschle. Pojď, já tě někam hodím. Díky, mám to kousek tramvají. A proč, když mám tady auto? Tak ahoj. Čau.
Stát